Pěkný den, vítám vás při sledování pořadu Můj šálek čaje. Mým dnešním hostem je velký propagátor jízdy na koloběžkách Honza Kop. Ahoj Honzo. Ahoj Lucko. A čaj budem pít, jako my vždycky pijeme. Já poprosím, abys nám nalil, máme tak... Cestovního mýho, do tvého cestovního šálku jsme z lahvičky nalejeme přímo stylově. Přímo jezdí na koloběžce, my jsme odvážní, že si v tom horku dáváme teplý čaj a ono to možná vůbec není od věci. Tak na zdraví. Na cestu. Děkuji, je výborný. A teď se vraťme k těm tvým koloběžkám. Koloběžka, o které budeme hovořit, je vlastně tady za námi. A to je taková statečná koloběžka, protože má za sebou teď velmi dlouhou cestu. Odkud, kam jela? Tak, jela z Ještědu, jela přes všechny české hory, kopce. Jela 683 km až do Tater. A dojela skoro až na Rysy. Jak dlouho jste tam jeli? No, my jsme to spolu projeli, jenom s tou koloběžkou, jsme to projeli za 8 dní, ale protože jsme potkali počasí, kdy byla vichřice, vítr, liák, takže jsme nemohli každý den jet prostě od rána, takže jsem tak průměru 80 km denně najezdil. Ano, to nebyla úplně projížka jen tak, ty si vezl tuším tričko s Ještědem a ještě nějaké další upomínkové věci z Ještědu, kam si je vezl, jak to vlastně celé vzniklo? No to bylo tak, že mám kamaráda, který právě provozuje Ještěd a druhýho kamaráda, který provozuje chatu pod Rysami. A mě tak napadlo, že jedny věci převezu tam a druhé zase jsou někdy zpátky, no, ale bohužel to počasí bylo takové, že na 2000 napadlo metr a půl sněhu, takže u žabího plesa, když jsem se začal bořit po kolena, zjistil, že chata pod Rysami je uzavřená, že je zapadaná, tak jsem dovez ty věci jenom tam. Jak si to vůbec zvládl, tu cestu? Já si třeba vůbec neumím představit, že bych takovouhle dálku jela byt jen na kole, natož na koloběžce. Ne. Ta koloběžka, ono se to zdá, že to je složitý. Je to mnohem jednodušší než kolo, protože člověk v podstatě má víc takový ten dotyk s tou zemí a když na to má celý čas, tak se jede hrozně příjemně a ubíhá to a v klidu si čistí hlavu. Není to tak složitý, jak to vypadá. Nechá třeba takováhle cesta nějaké následky na tělesné schránce? Zhubnul si? No samozřejmě, po zimě, jak jsme všichni otučnělí, tak teda všichni ne, ale já byl. Takže 11 kilo jsem schodil, když jsem teďkon teda kilo nabral. Tak to asi není takový problém. A vraťme se úplně k těm koloběžkám. Teď se říká, jestli se nemýlím, že jenom od začátku roku se prodalo několikrát víc koloběžek než za celý loňský rok. Je to velikánský boom u těch koloběžek. Jak je to s tebou? Jak jsi se ke koloběžce vůbec dostal? No tak já už mám veterána, to už je 7 let stará koloběžka. To je vlastně jedna z prvních koloběžek, co se tady vyskytly. A je fakt, že teď už se jich teda v Čechách hodně vyskytuje. Na Slovensku to ještě moc není rozšířené. Ale já jsem se k tomu dostal tak, že jsem začal běhat dlouhé tratě, maratony a mám rád kopce. Běhal jsem do kopců a co mi nevyhovuje, prostě běhání z kopců. To znamená, že vlastně, když člověk běží z kopce, tak dostává ty údery do páteře a ta koloběžka je ideální. Nahoru člověk běží a dolů se veze, takže to je, k tomu běhu je to blíž než kolo. Jako takový pohyb. No ale stejně jak to vzniklo, to si se prostě ráno probudil a koupil si koloběžku, tak to asi nebylo. Ne, to byli kamarádi, kteří tady na Ještědu začali půjčovat koloběžky, nebo vymysleli, že budou půjčovat koloběžky a požádali mě s tím, jestli bych s nima nespolupracoval. No a když jsem to viděl, tak jsem nechtěl jenom půjčovat, ale pořídil jsem si, abych viděl, o čem to je, no a tak mi to vyhlo, že jsem prodal kolo a zůstal jsem u koloběžky. Jaký je vůbec rozdíl mezi kolem a koloběžkou? Já třeba na kole jezdím docela ráda, ta koloběžka mě trošku děsí. Koloběžka je úžasná v tom, že si narovnáte všechny záda. Máme jedny záda, ale narovnáte si záda tím, jak si pohyb děláte takhle. Když to na tom kole sedíte přikrčený a pak bolí zadek. Koloběžky nebolí. Tam si nemáš kam sednout, to mě tam to sedátko docela dost chybí. Co třeba je na tvé koloběžce speciálně? Úplně obyčejná, úplně stejná jako všechny ostatní, nebo i třeba na koloběžku se dají dokupovat nějaké další věci, které ji vylepší? Jako dá se vylepšovat samozřejmě, můžu se tam dát tlumiče, může se tam dát nějaký kotoučový brzdy, ale ona čím je jednodušší, tím má vlastně pevnější odraz a líp ta koloběžka vlastně dostane tu kinetiku. A tahle je zvláštní tím, že má takový ten pevný blatník, který už se nevyrábí. A on je příjemný v tom, že se tam dáte nohu do jakékoliv polohy a na tom si vlastně odpočinete. To je v podstatě, jako kdybyste seděla. Kolik třeba ta tvoje koloběžka váží? Já předpokládám, že teď už budou novější typy. Proč ji neměníš za nějakou novou, moderní? Jsi tak věrný tomu svému veteránu? Určitě, jak jsem teď jel, tak jsem samozřejmě stoval v Jeseníku, kde vyrábí tady ty koloběžky, tady tu značku, a nabízeli mi hned za ní novou, ale teda nevyměnil bych ani za nic. To je jako veterán prostě. No. Vlastně to ocelový rám, teď dělají slitiny a jednak, já nevím, já k ním nemám nějak důvěru, tohle to se vyvaří, tam si to člověk udělá sám, jak u starých aut, no. Žádná elektronika, všechno stará poctivá práce. Máš to samou nálepku, takže i tuning, jo? Ne, tak on je takový spíš punk, ty nálepky jsou tam, tak
podle nálady, to nemá žádný smysl. Víš, kolik si už za tu dobu, co tu koloběžku máš, za těch 7 let ujel kilometrů? To se nedá spočítat. Já jezdím denně, někdy jezdím denně 20 kilometrů, někdy 30. Teď jsem třeba za 14 dní najel 1000 kilometrů, ale to je prostě podle počasí. No. Já si nezapisuju. Jak to máš třeba s prací a s koloběžkou? Jak se to jakoby spojuje? Já si nemůžu představit, že měla tolik času, abych mohla takhle často jezdit na koloběžce. Tak můžete jezdit do práce na koloběžce. Jezděte do práce na koloběžce. Dobře, když někomu řekneš jezdit na koloběžce, tak on si představí takovou tu koloběžku s malými tvrdými kolečky, která drncá na každém povrchu. Jaký je vlastně rozdíl v těch moderních koloběžkách tě s tím velkým kolem? Vypadá to úplně jinak? No od dob Hurvínka se rozhodně šlo o krok dál. Máme velké kolo kvůli tomu, aby to mělo tu rychlost. Pak v Holandsku dělají stejně velká kola vzadu a tam nemají kopce. Takže tohle to je spíš taková kombinační, aby jsem s ním mohl jezdit po cestách, po kopcích, po městě. A na to město stačí taková ta běžná koloběžka s malými koly, ale já nevím. No. Já jsem po městě s koloběžkou moc nejezdil. Jak je to třeba s dětmi? Může i dítě na takovouhle velkou koloběžku? Jak je to věkově? To je podle výšky, no. Podle výšky dítěte. Ale jako po těch 12 let takhle velká koloběžka v pořádku. Ale jako s dítě samozřejmě přelbou. No. A třeba závěr? Závěr věkový. Jako jak starý člověk si ještě zajezdí na koloběžce? Je to i pro babičky a pro dědečky nebo nikoliv? Je to třeba bezpečnější než kolo? Bylo by úžasné na Jižní Moravě potkat babičky, jak v šátku jedou na koloběžce na pole okopávat brambory. Nicméně ještě k tomu nedošlo. Nedošlo, neviděl jsem je, ale budu to propagovat, rozhodně na Moravu zamířím. Takže až budeš dědeček, tak tě potkáme na koloběžce. Já už jsem dědeček. No, tak dobře, tak já jsem myslela, spíš nevypadáš na dědečka. Až budeš úplně dědeček, takovej svetchej, tak budeš jezdit na koloběžce pořád. Máš no díky koloběžce doufám, že nebudu vetchej dědeček, že budu svěží dědeček. Jako aspoň můj vnuk mi říká, že vypadám výborně jako dědeček. Tak já jsem ani nepoznala, že jsi dědeček. Jak je to s tím rozdílem třeba bezpečnosti s kolem? My jsme si říkali, že na kole bolí záda, aspoň teda někoho, třeba tebe, na koloběžce ne. Jak je to třeba, opravdu jaký je rozdíl, když vyjedu tu samou trasu na koloběžce a na kole, můžeš to porovnat? No spíš než vyjedu, tak ta bezpečnost je jiný typ, je ta sjíždění. Na kole, jak jste vysoko, tak prostě každý podvědomě brzdí, protože ten pás kola vlastně není nějak kontrolovaný. Když to na té koloběžce, jak je to člověk je vlastně vystouplej, tak v podstatě stačí koloběžku odhodit a člověk se maximálně spálí o asfalt. Je to velmi bezpečný. Já si stejně nejsem úplně jistá, jestli bych nedala přednost kolu. Tak to můžeme vyzkoušet. Tak jdem na to, tak pojď. Jdeme na to. Popadni. Krásně se vyjde, je skladná do auta i do malého, že nemusíte nějaký kombi. Jenom se vypojí brzda, cvakne se kolo. Tady jsou teda takové bezpečnostní podložky, aby... To nešli ztratit, musíš ne, tak oni mají dírky, ale aby to kolo vypadlo. No, vydá se kolo, jo, šup, to a takhle je to v autě. Sebou a jedem. Víš co, zase já jsem trošku nešikovná na takovýhle sporty, já jsem vysoce nesportovní, ty tak víš. Ale tady máme okruh na parkovišti, musím vám přepustit. Mě trošku děsí, to střílá. Ale nemusíš. Tak, paráda. Můžeme na vyrazit. Jo, dobře. My jsme si jeli ještě do dolu, já jsem dělala spoustu chyb. Je to strašně rychlé, mně se to líbilo, nicméně ty si mě pořád říkal, co dělám špatně, co jsem dělala špatně. No, hlavně při jízdě nikdy nemít nohu těsně nad asfaltem, to jsou největší pády. A po druhé
odrážet se, když se jde z kopce. Další hrozná chyba, zase hrozný pády. Jako, já jsem trnul, my jsme byli dvakrát přesně přes nějakou smrt, těsně před klinicou smrtí, to bylo hrozný. A tak jako třeba, kdyby než vyjedeme, bylo, nesmíš se odrážet, když jedeš z kopce, nesmíš mít nohu nad asfaltem, já jsem vyjela úplně jako nepostižená informacema. Ale když přece z kopce není potřeba se odrážet. Tak já jsem měla pocit, jako že... Mě napadlo, jako pravou ruku brzdí se zadní kolo v pořádku, že nebrzdit předním kolem. No ale tak pro příště, ale nebylo to špatný. Jako. Já jsem říkala, že jsem lehce nesportovní, že to prostě jenom zkusím. Ne, bylo to úžasný. Bylo to úžasný a nebylo to vůbec poznat. Akorát si se málem zabila. Dvakrát. Tak jo, děkuju. Takže a když potom si někdo tu koloběžku přeci jen koupí, řekne mu někdo takovéhle rady? Mě by to prostě třeba nenapadlo, že si nemůžu z kopce v zatáčce trošku jako srovnat rytmus, že bych si mohla taky podrazit nohy. Tak nejlepší, než si ji koupí, ať si to vyzkouší. Prostě dneska už těch půjčování koloběžek na každém větším kopci je dost a dost. Jako jenom tady na Ještědu jsou dva, kteří to půjčujou. Takže fakt jako půjčit si, ty lidi tam poradí to a prostě je to hrozně jednoduchý a pokud se to teda nejede takovým způsobem, tak je to hrozně bezpečný. Já musím říct, že asi jsem poměrně přesvědčená, že bych asi úplně proti koloběžce v tuhle chvíli už nebyla po tom, co jsem si to vyzkoušela. Jsem rád. Asi se mě nebude takový propagátor, který jezdí 600 kilometrů, ale ráda bych si na ní občas zajela. Jak je to s tebou s nějakým dalším snem? Máš nějakou ideu, jakou cestu bys ještě chtěl uskutečnit? Máš něco před sebou? No, sen mám jeden velký a doufám, že se naplní začátkem příštího roku. A to by jsem chtěl na koloběžce objet Andy patagonské. To znamená z východní části dolů do ohnivé země a západní části čilskou stranou nahoru. A máš představu, jak to bude dlouhá trasa, jak dlouho ti to bude trvat? No, ještě si to přesně nemám úplně konkrétně naplánovaný, jaký trasy, kudy pojedu, ale no, myslím, že z toho půl roku si to dám dohromady. Ale asi nepojedu tím veteránem svým, no, toho nechám tady a nechám si tam poslat nějaký novější odlehčený model. Já si neumím představit, když na té cestě budeš, to tam budeš celou dobu vlastně úplně sám. Nestýská se ti třeba, není ti smutno, když jsi sám na té cestě? Ne. Čili když je sám, tak to bylo i to Slovensko, tak naopak, tak se seznámí a potká úplně spoustu příběhů a lidí. Je to úžasný. A naopak, Argentina, Chile, to jsou krásní lidi. Člověk se naučí jazyk a říkám, potká spoustu příběhů. Tak já doufám, že se ti ten tvůj sen vydaří a že se ti splní, že budeme třeba za rok točit o tom, jak jsi byl v Patagonii. Já vám děkuju. A koloběž ty lidi a ty babičky z Jižní Moravě, tak těm já to slibuju. Takže závěr dnešního Šálku čaje je o tom, že si máte pořídit koloběžku a trávit svůj čas aktivně. A těším se s vámi na viděnou při dalším díle pořadu Můj šálek čaje někdy příště. Ahoj.